Takže čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se zahrajeme Minecraft a dneska hraju zase sám, bo pán Vítek někde je, nevím kde, ale to je jedno. Dneska se zahrajeme minihru a no, možná ten World. Zahrajeme si ten World a když tak pak, nevím, pak možná natočím další video, jako za chvilku, asi za minutku. Jo, tak nebojte se. A já jsem... Kde jsme? Počkej. To je můj barák. Jo. Tak, jsme ve svém baráčku. A chtěl bych jen dát, že si dáme číst. Bo... už to za chvilku začnu švat, bo mám furt... To pak nebude achievement. Kamera je nejšet, ale tento musíme nechat tak. To nevadí. My si dneska asi... Já už vím, půjdeme sem. A půjdeme hledat nějaký strom. Tam je třeba jeden, jdeme ho vykopat. Tohle je nějaká iskinka, které nic nevede. Tak půjdu pryč. Tohle vezmu, no, tak to nikam nevede. Jo, to nikam nevede. Železo. Pět. Bože, když půjdu po deku, lidi, to je lepší. Tak, počkej chviličku lidi, já najdu nějaké místo a za chvíli se mám možná ozvu. Tak, zatím čau. OK, my už jsme tady a skončili jsme tady. Teď už vidím o mnohem líp. Něco jsem tady viděl. Omlouvám se za zpoždění, ale musel jsem nějak vidět v té jeskyni, bo já nemám žádnou torčku. To potřebujeme nejvíc. A jak vylezeme z té jeskyně, tak vlastně můžu jít zpátky na hladinu, jako v domě. Tak, jdeme zpátky na hladinu. Ty vole, to je vedro. My jsme hodně daleko. No, tady je tam ty díry, takže to pomůže vidění. Ježišmarja. A někde jsme se propadli, ale to je jeskyně. Už nepadej. Hurá. Tak, odsud musíme vidět nějakou tyčku. Tam je tyčka hlíny. Tam pomůže, protože vidíme aspoň tam máme náš domov, ať si můžeme udělat jako zemi. A tahle jeskyně asi to taky někam vede, ale to jsem neviděl. Jdeme dovnitř. Uděláme si nějaký točky.
Akorát nám stačí na zakreslej barák. To je zakreslej. Konečně už vidíme. Tady se a tu železo. Tak. Tady jsme si už mohli vytvořit ty čestky. Tady. Čestky 2. Potřebujeme zrovna nejvíc. Tak. Naházíme tam věci, které nechceme mít u sebe. Tak a ten bordel taky. Sice tohle taky. Ne, to se nám zrovna teď hodit nebude. Jedno. A to je to se nechám u sebe. A možná... Jdeme si pro ty, jo. Android, jaký Android? Android. Už nemáme další. To je jedno. No, to se vezmu a tohle chci. Tak. Ují. Jo, konečně jdem. Potřebujeme víc dřeva. Jo, zase jsme spadli. Ježišmarja, to je dřeva. Ale ne, ježiš, kráva nám tady bučí. A my jsme tady v klidu. Tak jdem dál. A kdyby se vám dnešní video líbilo, dejte like, sdílejte, odbírejte, komentujte a no a tak dále. To je jedna věc. Druhá věc je to, že mám postel. Dáme si nůžky.
experiment budeme mít. Tady vidím ovečku. A počkej, já jsem ji nechtěl praštit. Tak, máme všechno. Zapomněl udělat my tady šli různý monstra. Tak, máme o něco větší barák a můžeme mít nouzový východ. Ty vole. Lidi, omlouvám se, spadl mi telefon. No. Tak, bum. A vytvoříme si... Já jsem blázen. Já jsem nechtěl... To už je jedno. To už je jedno úplně. Ježišmarja. No lidi, já si myslím, že už bychom to pro dnešek mohli ukončit, protože už natočím 13 minut. Tak já si myslím, že se vám video líbilo, jestli ano, dejte like, sbírejte, odbírejte, sdílejte, komentujte, blablabla. To je jedna věc. A druhá věc, pokud byste vlastně říkali, že proč jsem udělal to, tak jsem se spletl, bo je to špatný. Bo já jsem úplně mimo. No, tak jestli se vám video líbilo, dejte like a já se s vámi loučím a čau.